Psalo se datum 23.11.2019 VCV Mega Show 7. Jedna z nejlepších a největších show VCV originál v wrestlingu. Jeden z nejlepších zápasů Sebastian versus Patriot versus RJ Koda o VCV Championship. Já jako rozhodčí na první pohled excelentní zápas. Ale v tu ránu se setmělo, rozezněla se píseň, která symbolizuje OCH. Všichni jste byli v chaosu. Já tohle to chápu. Protože když VCV Wrestling začínal, tak fanoušci, naši fanoušci byli úplně jiná generace. A proto mi dovolte, abych to uvedl na pravou míru, co jste vůbec na Mega Show 7 viděli. Psal se rok 2012, VCV začínalo, VCV vzniklo. Já a otec H jsme byli aktivními členy VCV rosteru. Měli jsme proti sobě plno zápasů. Byli jsme přátelé a byli jsme také krutí nepřátelé. Zápas rakví. Potom království hříchu, které vládlo celému VCV. Opravdu jsme zničili všechno a každého, kdo nám prošel pod rukama. Nejlepší kamarádi, nejhorší nepřátelé. Otce H jsem zradil, protože jsem byl mladý, chtěl jsem slávu, chtěl jsem úspěchy. Myslel jsem si, že jenom já jsem VCV originál wrestling. A teď už vím, že to tak není. VCV originál wrestling jsou všichni wrestleri a jste to hlavně vy. Ale vraťme se opět zpátky. Já jsem otce H zradil. A doslova definitivně jsem ho pohřbil zaživa. Otec H se uchýlil do ústraní. Ve VCV se vůbec neobjevoval pořádnou řádku let. Já jsem našel svoji práci být český wrestlingový rozhodčí. Jezdil jsem do Polska, jezdil jsem do Prahy na různé organizace dělat rozhodčího a tam jsem se našel. Tento rok jsme dostali nabídku od generálního manažera VCV wrestlingu Bázeho Hollywooda, jestli bychom se nechtěli vrátit na Seven Years War. Proč bychom řekli ne? Otec H, KSK opět v ringu. Pořádná dávka emocí a historie. Další show jsme obdrželi nabídku do VCV Ramblu. Oba dva jsme tam byli. Otec H, KSK, Království hříchu, opět spolu, opět dohromady v jednom zatraceném ringu. Dominovali jsme. Ale potom byla šance a já otce H vyřadil. Hej, otče H, všechno dobrý. Každý sám za sebe v tomhle zápase. A já myslím, že nikdo z nás dvou tam nešel proto, aby šel o VCV Championship na Mega Show. Šli jsme tam pro zábavu, vychutnat si tu atmosféru, opět být v ringu jako zápasníci. A tak to bylo. Tak to bylo v ringu, tak to bylo v zákulisí, tak to bylo potom. Otec H měl být součástí VCV Mega Show a měl se mnou tu show uvítat. Akorát mu do toho vlezly pracovní důvody. A ty pracovní důvody jste mohli vidět sami. Co se to zatraceně stalo v tom hlavním taháku? Zaslo světlo? Tvoje píseň.
a sám otec H na pódiu. Otec H přišel jednou, byl vyhnán RJ kódou a utekl. Já jsem neváhal a šel jsem za osvětlovači, za zvukaři, ti, co pouštějí hudbu světla, a říkám, tenhle zápas musí skončit, musí mít vítěze, musí skončit po právu. Nikdo ho nesmí překazit a vy ho nemůžete ukončit jen tak. Tenhle zápas musí mít vítěze. Uběhla nějaká doba a otec H přišel znovu. Znovu. Napadl Bázeho, generálního manažera. Proč? Napadl Patriota. Proč? A bohužel napadl RJ kódu. A ovlivnil tak celý průběh zápasu. Sebastian je stále vládnoucí VCV šampion. Proč? Protože otec H. Otec H šel i na mě, zahnal mě do rohu a díval se tam na mě a něco si tam mumlal. Někdo si myslí, že to byl Ezény. Co by tam dělal asi tak Ezény? Já znám otce H nejlíp. Je to můj nejlepší kamarád a já poznám ty jeho oči, když tam přijde chlapík v kukle. A můžu vám garantovat, že to byl samotný otec H. Otec H tam udělá poslední pomazání na kódu a konec. 1, 2, 3. Finish. Co to mělo znamenat? Potom já a Kóda se potkáme v zákulisí. Samozřejmě Kóda nervózní, protože ten zápas prohrál. Prohrál svoji šanci získat VCV Championship. Kóda odejde, zavřou se dveře a na dveřích je moje fotka, která je přeškrtlá. Proč? Proč? Co se sakra stalo? Neunesl si vyřazení ve VCV Ramblu? Neunesl si návrat do VCV? Kdo je tvým cílem? Je to Patriot? Je to RJ Kóda? A nebo jsem to já.